Máte rádi značkovou obuv a nevíte, jakou si přesně vybrat? Tak v obchodě Office Show si můžete vybrat z mnoha a mnoha světových značek. Já už mám vedle sebe slečnu Terezu. Dobrý den. Dobrý den. Zeptám se, kde vznikla vaše firma a jak už jste na českém trhu? Firma vznikla v Maďarsku a na českém trhu už jsme 7 let. Říkal jsem, že nabízíte spoustu různých značek. Jaké značky nabízíte? Jsou to značky Lacoste, Skechers, Hilfiger, Timberland, potom pro mladší zákazníky třeba Vansky, Conversky, těch značek je spousta, každou sezónu je obměňujeme. Na léto budou opět moderní tenisky, jako to bývá často, nebo ne? Tak to bývají moderní vždycky to bývají plátěnky, kožené boty, ustupují trošku do pozadí. Vedle mě stojí pro změnu slečna Hanka, která nám řekne o těchto botách trošičku víc. Tak konkrétně u Lacoste nabízíme jak klasické tenisky, tak samozřejmě mokasíny, žabky, v kožené verzi i plátěné verzi modely Lacoste. Například z těch mokasínů máme tady tyto pruhované. Dále pak nabízíme značky Timberland, Tommy Hilfiger, Polo, Vans, Converse a v neposlední řadě Skechers. Já mám problém, že mám velikou nohu, mám 45, 46. Máte pro mě velikost? Samozřejmě není problém, máme v nabídce spoustu značek, které se dělají do velkých velikostí. I 45, 46. Když jste říkala třeba tady ty tmavé, máte i jiné barvy? Samozřejmě nabízíme modely v různých barevných provedeních. Všechny ty modely jsou vystavené na panelech pod sebou v různých barevných provedeních. Toto jsou klasické značky. Máte nějaké pro letošní sezonu novinky? Ano, samozřejmě každou sezonu se snažíme našim zákazníkům představovat nové značky. Pro tuto sezonu jaro-léto to jsou značky Loran a značka New Balance. Říkali jsme, že jsou to tenisky, mokasíny a když budu chtít běhat, máme něco na běhání? Určitě v naběhání máme speciální modely od značky Skechers. Jedná se o speciální běžeckou obuv, která má označení Go Run a ty modely jsou opravdu specifické od klasických tenisek. Předpokládám, že jsou to ony. Jaký mají specifické vlastnosti, kromě, že jsou hezký? Tak samozřejmě design je tak klíčový, ale mají řadu specifických vlastností, jako je antibakteriální vložka, která zamezuje klouzání a eliminuje zápach. Poté jsou extrémně lehké. Pánské modely váží zhruba 230 gramů, u těch dámských zhruba 140 gramů. Mají speciálně tvarovanou podrážku, která se přizpůsobí vašemu chodidlu. Mají snížený, ještě bych zmínila, že mají snížený opatek zhruba o 4 mm než běžná klasická obuv, takže tomu běžci vlastně navazuje pocit bosých nohou, že oni jsou opravdu velmi lehké a máte pocit, že běháte na boso. Vidím, že tyto nemají tkaničky, nebudou mu nějak sklouzávat, vypadávat? Tak to už je zase jiná řada, to už není Go Run, ale Go Wall, které to jsou opět speciální boty, které jsou určené na běžné chození, mají speciálně tvarovanou podrážku. Předpokládám, že máte tyto boty i pro dámy, je to tak? Ano, samozřejmě jsou dostání nejen v pánském, ale i v dámském oddělení a jsou dostání v různých barevných odstínech. Vidím dětské sandálky, žabičky, to je letošní novinka? Ano, patří to mezi novinky. Snažíme se každý rok během letních měsíců prezentovat značku Ipanema a Raider v našich prodejnách. Zaměřujeme se na žabky, sandálky. Takže to máme i pro dospělé? Ano, samozřejmě. Značku Ipanema nabízíme jak v dětském, tak v dámském oddělení. V pánském jsou k dostání modely značky Raider. Konkurence je veliká. Lišíte se nějak od konkurence? Tak, já myslím, že od naší konkurence se lišíme hlavně tím, že si zakládáme na 100% zákaznickém servisu. Pro naše prodavače na prodejnách není nic problém, pomůžou úplně s čímkoliv. Také se dá říct, že ve chvíli, kdy třeba zákazník si vybere nějaký model a my nenajdeme velikost, tak se dá objednat z nějaké jiné prodejny, bude tu do 2 dnů, protože kromě tady Palladia máme potom ještě 17 jiných prodejen po celé České republice a nebo ještě si můžou zákazníci podívat na náš e-shop, který je www.officeshoes.cz. Poslední otázka, kde vás najdeme? V pražském Palladiu v -1. patře. Pokud hledáte opravdu skvělé boty, Office Shoes je toho důkazem. Přijďte se podívat.